Tak a otázka vlastně na začátek je poměrně jednoduchá a vlastně selským rozumem i napovídá to, že každý z vás by se měl krátce představit a říct vlastně, co je za váma, co děláte, nebo čemu se aktivně věnujete v dnešní době. Takže my tady vememe mikrofon, aby jsme to vzali pro změnu z druhé strany, tak bych poprosil Honzu Vávru za Českokulturní. Panelisté, tady je delší pro vás. Panelisté dostali předem instrukce do mailu, že každý má tak 2 minutky, což když se budeme držet jednoho z pravidel 4 dohod, jestli znáte buď tu knihu nebo divadelní představení Jaroslava Duška, tak tam je napsan myř slovami přesně. Tak prosím panelisty, aby uplatnili tohle pravidlo, protože 2 minuty je opravdu dlouhý čas a když budete mířit přesně, tak řeknete to, co je to nejdůležitější. No, takže dobrý večer, já se pokusím mířit, co nejpřesněji to půjde a být možná ještě stručnější než ty 2 minuty. Rád bych teda poděkoval za pozvání, i když jako mým takovým druhým okem nebo uchem prostě si tak jako pořád říkám, co jako vlastně tady dělám. A tohle neustálé pochybování mě vlastně dovedlo k tomu, co dělám i dnes, takže zkusím vyjmenovat jenom velmi jako krátce, co dělám a pak vlastně zkusím ještě taky velmi krátce říct, proč si myslím, že jste mě pozvali. Tak jak moc to bude korespondovat s tím, proč jste mě opravdu pozvali, tak to nevím. Tak já... Mám se tě na to zeptat. Ne, já říkám, já prostě vezmu jako svoji interpretaci a potom děj se vůle boží. Takhle, já minuta v čudu, takže začnu velmi rychle. Tak od roku 2009 jsem činný v organizaci, která se jmenuje Za Českokulturní. Je to nezávislá iniciativa složená z různých lidí, kteří se snaží v tomhle prostoru vydobít větší prostor pro nezávislou kulturu a tím pádem podle mýho názoru i trošku pro svobodný a kreativní myšlení. Rád zkouším nové věci, myslím tím třeba různý druhy a formy akcí. Dělali jsme velmi zajímavou věc, která se jmenovala Open Think Tank. Budeme ji teďka i opakovat vlastně v Plzni ve spolupráci s Plzní 2015 v dubnu a o tom si, když tak pak ještě můžu osobně se všema popovídat. Jinak jsem aktivní hudebník a aktivní hudební manažer. Mimo jiné jsem ředitelem Kínova dětského sboru a také hraju na kytaru v kapele Jananas, což jsem tak pochopil mezi organizátory téhle akce, že jsou fanoušci, tak možná to je právě ten důvod, proč tady sedím, tak to bylo asi o mě všechno. Jinak od roku 2007-2008 se účastním každý větší kulturní demonstrace, která tu byla a cítím to jako svoji takovou jako potřebu. No neúčastníš, ty je často spoluorganizuješ, třeba tu poslední. Často je jako dělám, tak a cítím to jako takovou svoji osobní potřebu dělat něco pro společnost v tom ranku, který tak považuji za vlastní. No. To je úžasný, jak jsi skromnej a bojím se, že podobně k tomu budou přistupovat i další řečníci s tou pokorou a skromností, ale nebojte se říct to nahlas. A stopoval jsi čas? Bylo to více jak 2 minuty. Ale my vám důvěřujeme, takže vám to nestopujeme. Tak Katko, je to na tobě. Tak já taky děkuji za slovo. Já nejdřív řeknu k sobě a pak k projektu, který zastupuju. Já si myslím, že budu mluvit za všechny tak jako metaforicky, že jsme všichni tady takový multifunkční pomlčkový osoby. A já se označuji za básnířku, publicistku, vydavatelku, revolťačku a feministku. Takže tohleto všechno ve mně najdete, ale jsem i v zastupitelstvu, jsem mamina, matka 2 dětí a snažím se probudit český venkov kousek za Prahou. A jsem tu za projekt Učíme se příběhy. Já jsem v podstatě tady mluvčí, protože těmi hlavními osobnostmi, které ten projekt vedou, tak ještě kromě mě Lenka Papadagisová, kterou zdravím, teď ji nevidím, je někde tamhle vzadu. Čau Lení, takže mluvím v podstatě za nás obě jako duchovní matky toho projektu a ten projekt v sobě nese
jednak aspekt vyprávění, který velmi chybí, mám pocit, dnešní informační společnosti a společnosti faktů, že bychom se měli vrátit zpátky k vyprávění, k příběhům, k naslouchání. A kombinuje to s pozitivními příběhy, protože negace už bylo dost a už chceme v podstatě přinášet té mediální rutině trošku jiný obraz. To znamená, že ten náš projekt vyhledává to, co se daří v České republice na příkladě 25 inspirátorů. A zpracováváme je jednak tím životopisným vyprávěním, že po nich chceme příběh, vytahujeme z nich příběh, pak natáčíme takové videoportréty jejich, točí se dokumentární film, který v podstatě bude takovým pokračováním toho, co jste tu viděli jako ukázku kulturně kreativní, ale v České republice, takže potom jdeme, bude výstava regionální spojená s besedami, fungujeme v tuto chvíli pro 7 regionů v České republice. 2 minuty přesně. Úplně na vteřinu přesně. Děkuji za slovo, hezký večer. Co jsem, to se často mění, ale teď tam na webu najdete astrolog a designér, tak řekněme, že tyhle ty 2 role. Nicméně teď tady zastupuju skupinu Iniciativa Vladimír Franc prezidentem, jak už název napovídá. Dělali jsme všechno proto, aby se Vladimír Franc stal českým prezidentem. Úplně se to nepovedlo, ale myslím, že se povedlo spousta jiných věcí, protože setkal jsem se s, řekněme, 50-60 lidmi, kteří v létě minulého roku prostě odložili svoje civilní zaměstnání a šli dělat něco úplně jiného, aby ten náš svět byl jiný. A stavili jsme stánky na ulicích, vydávali jsme si noviny, natáčeli jsme klipy do televize, prostě dělali jsme všechno možné, aby jsme přesvědčili národ, že si zasloužíme něco lepšího než stále recyklování minulosti. A protože se považuji za spřízněného i s Táňou Fischerovou, tak mám pocit, že jsme oslovili asi 500 000 lidí, kteří si nějakou změnu skutečně přejí. A i když nám to třeba nevyšlo v tomhletom zahřívacím kole, tak věřím tomu, že to vyjde příště. A teď jsem sem tady taky z tohohle důvodu, protože hledáme místo pro tu naši energii, která se vybudila. Teď jsme vlastně vojáci ve zbroji, kteří jsou ještě pořád nažhavení, ale jak si ztratili to bojiště. Takže hledáme nové bojiště a jsme připraveni. Libor Malý za Tak, dobrý den. Já bych asi na začátku chtěl poděkovat Robinovi a Lucii, že tohle organizujou, protože mi připadá to docela dobrý nápad. Takže děkuji. A teď asi o mě a proč tu sedím. Tak já jsem náhradník, původně tady měla sedět Radka Pokorná, ale vzhledem k tomu, že leží doma se 40, tak jsem tady já. O mě, tak já jsem ve svém minulém profesním životě se zabýval trhem práce, já jsem založil Jobs.cz a Práce.cz, abych to 16 let úspěšně dělal a pak jsem se toho zbavil, protože mi přišlo, že už doba prostě přišla. A vlastně to, co dneska děláme s kolegama, tak se jmenuje Hertz.net, což je vlastně platforma pro nový způsob vypořádání transakcí v novém trhu. A ten princip je hrozně jednoduchý. Není to žádný výměnný obchod, není to žádný barter, není to žádný nic, kde se něco vyměňuje, ale princip je jednoduchý. Lidi dělají to, co mají rádi, to, co je baví a dávají to těm, kteří to potřebují. A teď, když to dělají takhle všichni, tak vlastně nakonec všichni dostanou to, co všichni potřebují a celá ta společnost bude mnohem bohatší, než je dneska. Protože jak tady bylo řečeno v tom filmu, dnešní systém je založený na tom, že kumuluje bohatství a distribuuje bídu a ten náš systém by měl kumulovat radost a distribuovat hojnost. A běžíme od 21. prosince 2012, protože jsme si řekli, že když má skončit svět, tak by taky nějaký novej mohl začít. Takže jsme to pustili 21. prosince v 9 ráno. Svět neskončil, ale nový začal. A možná asi to je proto, proč tady sedím. My to taky tak cítíme. Díky, Libore. Lumír Kolíbal. Jmenuji Lumír Kolíbal.
mám nakladatelství Dharmagaya, už 20 let vydáváme knížky, jednak východní kultury, jednak alternativní kultury. A díky některým zajímavým knížkám jsem se dostal i k velmi zajímavým informacím. A to byl jeden z důvodů, proč asi zhruba před 6-7 lety jsme začali vymýšlet jakousi sociální platformu, když by se to takhle nazvalo, kterou jsme pojmenovali Zelená síť a která by mohla být jakýmsi sběrným kotlem pro všechny ty informace, pro všechny ty aktivity, které se tady teď zhruba dějí. Takže zatím jsme v takové fázi, že to krmíme daty, máme tam adresář, máme tam místo na diskuzní skupiny, máme tam nějaké aktuality, máme tam inspirativní články a videa a máme tam jakýsi prostor pro market. Takže jsme na vývojovém stupni o něco níž než Liborův projekt Herd, protože to je zatím myšlený jako běžná aktivistická a případně komerční aktivita. To je zhruba všechno. Děkuji. Děkujeme. Tak dobrý večer, moje jméno je Pavel Borecký a Robin zmínil, že jsme se setkali teprve nedávno na akci Hanky Vosmíkový, která teďka startuje, určitě tomu sledujte to na internetu, možná se i přidejte, bude ráda. A to vlastně, doufám, není to ten jediný důvod, proč mě sem pozval. My jsme si tam povídali o tom, kde je dneska v současnosti kulturní a sociální antropologie a proč by tam být neměla. Já jsem nastoupil minulý rok do doktorského studia v Plzni a na základě svých zkušeností s trvale udržitelným rozvojem, s antropologií, jak se dělá v zahraničí, tak jsem si uvědomil, že to tady opravdu je bída. Antropologové sedí ve svých věžích a moc často nevychází, když už vychází, tak někam, aby opublikovali knížku. Což je sice hezký, jako poznávejme svět, publikujme, ale myslím si, že máme co nabídnout i dál. Nespolupracujeme třeba s neziskovým sektorem, nespolupracujeme s veřejným sektorem. A proto jsme se se skupinou mých kolegů, kamarádů rozhodli založit sdružení Antropictures. Chceme nabízet prostě služby, naše skilly, které máme těm lidem, kteří je potřebují, s antropologickým vhledem. Pokud si nejste jistý, děláte nějaký projekt, chcete zpracovat s nějakou minoritní skupinou, nějakou okrajovou skupinou, z našich sociálně vědních pozic vám k tomu dokážeme dát jakýsi feedback, abyste ten svůj projekt dělali prostě dobře, na nic nezapomněli. Takže pokud uvažujete nad nějakým projektem, děláte nějaký projekt, nejste si jistý, že ta vaše cílovka, že si úplně pro ně fungují, možná si dokážeme vzájemně pomoct. My to děláme rádi, doufám, že se nám bude dařit, bude i odezva z těch dalších sektorů. Takže snad to stačí pro tuto chvíli. Děkuju. Ahoj, já jsem Hanka Vosmíková a posledních 12 let svého života jsem spojila s nadací VIA. A nadace VIA je takový trochu složitý zvíře, který vlastně dělá hodně jednoduché věci. Podporuje a inspiruje aktivní lidi. A občas to dělá i trochu neobvyklými způsoby, nebo méně viděnými způsoby doteďka. A jedním z nich je právě asi i ten projekt Leadership Aid, za který tady momentálně jsem. A vlastně, co je Leadership Aid? Leadership Aid je vlastně projekt, který přináší podporu lidem z neziskové z alternativy a činí tak právě tím, že jim vytváří prostor pro růst, ale zahrnuje tam i takové věci, jako je prožívání nějaké sebezkušenosti, seznámení se s psychohygienou, pomáhá přijmout vlastně odpovědnost lídrům a zvědomovat tu jejich pozici, protože být lídrem je strašně těžký. A když se člověk stane lídrem, tak vlastně už jim pravděpodobně zůstává celý život a u nás to je hrozně těžký a s tím bychom právě chtěli pomoct. A ten projekt má několik různých rovin a pohybuje se o takového toho běžného čeření hladiny, kde když se mě zeptá někdo, a co si myslíš, že se stane, když uděláš tohle? Tak kolegové z pracovní skupiny mi dají za pravdu, že odpovídám, nevím.
Co s tím uděláte? To s tím bude? A na druhém pólu jsou pochopitelně věci, kdy poskytujeme velice specifickou podporu, takže musíme vytvořit hodně bezpečné prostředí, mít ji pod kontrolou. Takže vlastně, jestli se o tom projektu chcete dovědět víc, podívejte se na webové stránky Leadership Aid, najdete tam manifest i hodně způsobů, jak se k tomuhle projektu připojit. A děkuji všem, kteří už se nějakým způsobem připojili. Já jsem taková neforemná docela na představení. Já jsem Renča Ptáčníková z Ostravy a jsem v prvé řadě člověk, který se zaobírá sebou. Protože jsem došla k tomu, že ta moje cesta je víceméně cesta skrze sebe. A na základě toho se asi odráží všechny moje aktivity. Přestala jsem nad věcma přemýšlet, takže vlastně ani nevím, proč jsem kývala Robinovi na to, že přijedu. Nikdy jsme se neviděli. A mám pocit, že jsem správně, když vás tu tak všechny vidím. Dělám hodně projektů. Teďka je docela akcelerační doba, což si můžeme asi všichni potvrdit. Jsem vlastně rok zakladatelkou coworkingu, ale nedá se tomu tak úplně říct. Viva Ostrava. Což je stejně organická věc jako já, takže se blbě popisuje. No, a já moc nemám ráda šablony, nemám ráda formu. Abych zbytečně neříkala věci, které by limitovaly všechnu tu kreativitu, které je tady všude plno. Takže jsem chtěla říct, že děláme v Ostravě fajn projekty, potkáváme se s lidma a propojujeme se. Vytváříme něco, co vytváříte asi vy všichni, protože já nevím ani, jestli děláme důležité věci, my všichni tady, ale mám pocit, a cítím to teďka, že jsme se setkali v zvláštní době a že ten svět prostě bychom měli vzít co nejvíc v pravdě sami k sobě a neustrnout zase na nějakém systému a na nějaké formě a na nějakých slovech. Takže já už předávám kolegovi, možná jsem řekla málo, možná toho bylo zbytečně moc. Děkuju. Ahoj, dobrý večer. Já se jmenuji Tomáš Heisler, děkuji, že tady můžu být. Já bych si přál, aby v naší zemi, protože to je můj domov, bylo mnohem víc lidí, kteří dělají to, co mají opravdu rádi. Protože přišel tady kolega kovárník, jsem chtěl říct kavárník. Já to totiž v kavárnách třeba vidím hrozně dobře, když přijdete někam, kde ten člověk miluje to kafe nebo prostě ty hosty, hoštění, čaj. A když přijdete někam, kde ten člověk je v práci, tak mně přijde, že to jsou prostě dva úplně rozdílný světy a já čím dál víc to nějak jakoby vidím a snažím se s tím něco dělat. A z této možná i posedlosti místy vyplývá všechno, co dělám. Já se o tom snažím psát, mluvit, snažím se přemlouvat lidi a s tím něco uděláme. Zorganizovali jsme pár prima setkání, myslím, přinesli jsme sem a ještě přineseme pár prima knížek, kde se píše o něčem, čemu říkáme svoboda v práci, což možná někdo tušíte, je jeden ze způsobů, jak zorganizovat firmu, tak aby tam víc lidí mohlo dělat to, co mají rádi. A tak dále, tak dále. Tak děkuju. Tak dobrý večer, já se jmenuji Emilio, pocházím z Ústí nad Labem, i když úplně na začátku jsem se narodil tady v Praze. Děkuju Robinovi, děkuju sama sobě, Lucio, že tady můžu být. Je mi ctí mezi váma všema, vám děkuju, že jste přišli. Já jsem si teda nikdy nemyslel, že jsem sám, ale je mi hrozně milý a je mi to radostí vás tady všechny vidět, protože ty lidi ze všech koutů my se jen tak nepotkáme, že jo? Každý děláme nějaký ty svoje akce v nějakých těch svých koutech a člověk je rád, že to tak nějak stihne a ještě doma tohle a tamto. Takže zkrátka dobře, je mi ctí, je mi radostí, je mi potěšením. Já jsem z občanského sdružení Ústecká kulturní platforma, který vydává od roku 1998 tady ten plátek, je to o kultuře, o sportu, jsou tam nějaký postřehy.
Zároveň teda jsme pořadatelem benefičního festivalu Útulek Fest, z jehož výtěžku nakupujeme krmení do útulků. 12. ročník bude teďka 15. června v Ústí v Trmicích, tak doražte útulekfest.cz. A těch akcí je víc, ještě máme výstavu, která se jmenuje Města, obce, osady a lidé severního Polabí. Tam mapuje historii obcí a osad a tak dále, i některých i zaniklých. Je to částečně v němčině. Vždycky se snažíme najít nějakého zajímavého člověka a pak ho případně pozvat na vernisáž. Zároveň ještě pořádáme nebo spolupořádáme divadelní festival Sudety, že my jsme v té sudetské oblasti a víceméně od toho roku 2002 benefice, na který jsme vlastně dosud předali přes 500 000. No. Zejména teda na ten Útulek Fest a vždycky, když se zvedla někde vlna, tak to bylo Ústí pod Labem, Haiti pod Labem, jo. Vždycky to bylo jako pod Labem, naposled to bylo Japonsko pod Labem. No, takže tak jsem rád, že můžu dělat to, co dělám, přál bych to každému a děkuji ještě jednou všem a mějte se hezky. To bylo hodně ze srdce, díky. Všechno je to ze srdce tady. Dobrý večer, já jsem Bára Seifertová a to představení pro mě bude asi trochu obtížnější. Jsem člověk, který kdysi dávno, ještě před revolucí, tady uvažoval o tom, že by své dítě rád vychovával svobodně, zaplať pánbůh, přišla revoluce a podařilo se nám založit waldorfské školy. Takže já jsem jeden z zakladatelů waldorfských škol. To je k tomu, co jsem dělala kdysi. Teď v současné době se spíš zajímám nebo zabývám projektovýma věcma a to, proč jsem sem byla pozvána, se tady jmenuje Iniciativa Táni Fischerové. Já jsem s paní Fischerovou pracovala již v době, kdy byla v parlamentu a pak jsem následně byla přesvědčena o tom, že pokud přijala prezidentskou kandidaturu, tak mou ne povinností, ale mým posláním je v tom se pokusit udělat co nejvíc a byla jsem asi jedním z těch, u kterého se shromažďovaly podpisy a zažívali jsme takové jako velmi humorné doby. Myslím si, že oproti přátelům a spolupřátelům v týmu pana France, my jsme nebyli vojáci. A nemyslíme si, že jsme vojáci. My jsme ti, kteří bychom chtěli novou a jinou společnost a udělat to jinak než bojem. Dobrý večer. Já se jmenuji Zdeněk Kent a pracuji jako architekt tady v Praze, pocházím z Ústí nad Orlicí. A mám pocit, že mě jsem Robin Čumpelík pozval kvůli tomu, že jsem mu v kafe v lese řekl, že v roce 1992 jsem si přečetl časopis Vesmíra a tam byla teorie Gája, živý bytosti od Jamesa Lovelocka a to mě fascinovalo. A pak jsem tady kvůli tomu, abych asi představil projekt Perla Ústí nad Orlicí, což je takový rozsáhlý území uprostřed města, v centru města Ústí nad Orlicí. Je to zkrachovalá fabrika textilní a mě napadlo prostě zkusit ten problém řešit jako organicky, protože v podstatě tam nikdo neví, co by se s tím mělo dělat, protože to je obrovský. Navíc tam je podle mě taková atmosféra, že spousta lidí má k tomu areálu takový citový vztah, jsou naštvaný a třeba mají strach. Tak mě napadlo prostě založit webové stránky, kde by se zpřítomnili historické úrovně toho areálu třeba v příbězích lidí například a z těch příběhů by mohlo být třeba syn zakladatele, který byl tvrdý kapitalista, který ten podnik jako postavil. Druhý by byl znárodňovatel, komunista, který prostě v roce 1948 zase tvrdě to znárodnil a v roce 70 tam byla soutěž Miss Perla, a tak to by mohl být třetí příběh tady té paní, která ještě žije a mohla by mít přesah do současnosti. A představa je o tom, že v tom městě bych chtěl rozvířit jako zájem hlavně lidí, občanů, a měla by to být taková iniciativa, která by měla jako ze spoda vlastně tím organickým způsobem nějakým řešit jako to území nebo najít jako způsob, co s tím. A když jsem nad tím začal pracovat, tak mě úplně fascinovalo, že vlastně začal fungovat ten zákon synchronicity,
kdy jsem si něco vymyslela a najednou jsem měl pocit, že to jde úplně samo. Jako. Takže to mě nabíjí jako strašně vlastně tou energií a strašně mě to baví a jsem zvědavý, co se z toho vyvine. Děkuju. Dobrý večer a ahoj, já se jmenuji Lubomír Krupa a jsem moc rád za to, že jste tady všichni přišli, jsem moc rád za to, že se tady můžu spotkat s úžasnými osobami a chtěl bych vám říct, že dnes jsem tady vlastně za Akademii soběstačnosti, jako její, řekněme, mluvčí, protože otcem tohohle z toho krásného projektu je Standa Miller, který je tady za kamerou, a Robin Čumpelík, který vlastně tady tuhle akci spáchal. A my vlastně věříme, že Akademie soběstačnosti jako taková může přinést alternativu k tomu, co všechny nebo většinu z nás zajímá, a to je zprostředkování reálných lidí a reálných zkušeností v oblasti, které vás můžou zajímat. Ať už se jedná o bydlení, nebo se jedná o energie, nebo se jedná o potraviny, nebo se jedná o sdílení. A chceme přispět k tomu, aby lidé se mohli dále inspirovat, aby nežili jenom v tom mainstreamu, který prostě máme tady zažitý, a aby mohli ty projekty dále tvořit a předávat si zkušenosti. A to byl vlastně hlavní cíl, proč tady ten projekt vznikl. Akademie soběstačnosti se v tuto chvíli dost rozrůstá, takže jsme i online. Můžete se k nám vždycky připojit, je to každé úterý a máme vlastně několik center, které jsou v Ostravě, v Praze, v Bratislavě, a dále chceme tímhle způsobem zprostředkovávat vlastně kontakt mezi odborníky, kteří ty dané věci řeší a dělají společně s vámi. A ještě jsem tady sám za sebe, protože stejně jako asi ostatní jsem řešil svoje vnitřní problémy a někdy v roce 2011 jsem si řekl, že pojďme tady dělat něco, co má smysl, pojďme tvořit a pojďme řešit něco, co tady prostě není, co nám tady chybí. A takže jsme začali s ženou pěstovat český česnek. Je to taková jako zvláštní věc, že my jsme s tím neměli vůbec žádné zkušenosti, ale vůbec, takže jsme koupili půl tuny a pak jsme si řekli, jak to budeme vlastně dělat. Jo. A povedlo se to, vypěstovali jsme daleko větší množství, než jsme zasadili. Jo. A k tomu se jako nabaluje spoustu dalších jako projektů, jo. Takže je to něco úžasného a já jsem tady i proto, abych prostě inspiroval i vás k tomu, že když máte něco, co vnitřně řešíte a chtěli byste něco tvořit, tak to nevadí, že nemáte zkušenosti. Prostě to se nabalí v průběhu toho a můžete se do toho prostě pustit a uvidíte, že to prostě půjde, protože ti lidi sami se objeví a ta potřeba prostě v té společnosti funguje. Jo, takže jsem takový živý příklad toho a není to jenom česnek, teďka děláme už další prostě 2-3 další projekty a fungují všechny a dá se to ustát, jo, takže jsem rád, že jsem tady. Díky.